Dalším dílem, který tady máme, je díl 97. Se přiznám, že na ten se hodně těším, protože tam jsou zadní světla. A vy, kteří se mnou stavíte dlouhodobě, víte, že mám na zadní světla deviaci. Já miluju na autech zadní světla, protože se mi hrozně líbí, protože ty zadní světla těm autům dodávají tvář. Mám rád, když jsou ty světla nějaký prostě hezký, sofistikovaný, tak ta oktávka má takový prostě úplně primitivní světla. Ale to auto to strašně rozsvítí, protože to je vlastně zadní světla jsou barevný, vždycky jsou červený a oranžový, takový barvy se tam najdou vždycky. Někdy k tomu jsou ještě i další, takže si to rozbalíme a jdeme na zadní světýlka. Tak a víte, že já, když jsou takový vyplajchovaný, tak je vždycky ještě přilakuju. Tady dokonce máme i krásný odrazky, které jsou na samostatných korpusech. O to je to pikantnější to řešení. Tak se na to podíváme. Tak se podíváme, v jakém jsou stavu, jestli je budeme lakovat. Tak tyhle určitě ne, ty jsou dobrý, ty odrazky. A světla vypadají jak? Světla vypadají taky prolakovaný dobře, takže není potřeba. Musím je pochválit, zadní světla se povedly. Jsou pěkný. Tak, a první teda, co děláme, tak chystáme odrazky. Jo, a teď ještě samozřejmě se musíme podívat, jak budou vypadat. No, tak bohužel to, co jsem pochválil u světel, tak o to víc ubírám u těch rámečků těch odrazek, protože to, jak je teda zpracovaný tenhle rámeček, tak to je teda těžká prasárna. To, že to zalakovávají blbou barvou, to jim nevyčítám, protože to jsem na tom stejně jako oni. Ten chrom prostě člověk nemá v barvě. To jako se dostat nedá, protože to je kovová ta, že jo, jak se tomu řekne. No, folie, jo, ale tohle, to, co oni teda předvádějí tady s tímhle, jo, jak tady dávají, tak to je fakt hnus. Já nevím, jak to chytit, to si to chci tady nějak fixnout, protože oni totiž odlomí ten plast, nechají tam ten hnusnej kus. Musím opatrně, abych to neodlámal, že zase takový ozdobný lištičky, tak asi do toho radši ani moc tlačit nebudu. Nechaj tam takový hnusnej kus plastu, odporný, jo, vylomil z toho díru, nechaj tam takový hnusnej kus plastu a ten zalakujou barvou. Úplně prostě na tvrdáka, na prasáka, vůbec jako jim to nevadí, že tam prostě trčí kus plastu do prostoru, jak proč by to mělo rákosníkovi vadit, že jo? Ten to prostě odlomí a jde dom. Tak, což znamená, že já to musím spravit. Ne, že by mě to vadilo, já to spravím, ale je to, ne, kecám, ne, vadí mi to. Tak. Protože je to prostě vidět. Je to vidět hodně. Tak. Pak to člověk musí zalakovat tak jako nějak do plochy, aby to nebyl takovej absolutní hnus. No, a co ta druhá? Takže začátek bude klasický. Žádná montáž, ale brž. No, repase. No, tady úplně stejná prasárna. No, to je prostě bohužel na těch krásných chromových dílech je to absolutní standard, že tam zůstávají ty kusy toho vtoku a ještě druhá věc, která mě asi vadí ještě jako o poznání víc, to, že to tam zůstane, to by mě nevadilo, to se odstraní. Ale oni jak to odlomí. Oni to odlomují takhle, že? Cvak. Oni z toho vylomí ten kus
toho materiálu, který tam potom prostě není, je tam díra. Je normálně regulérní prostě díra, protože ten materiál tam prostě chybí. Já vím, že to asi ani nejde dělat jako jinak, jo, ale je to prostě humus. Tak to byly tady ty rámečky. Teď se podíváme na ty světla, no tak tady je to podobná věc. To prostě jako počítat s tím, že to někde nebude, je naivní představa, protože prostě všechny tyhle ty díly se stříkají, že jo, to jsou prostě nálitky, to nemá ty vyhazováky, to má klasicky je to odlámaný od formy. Takže tady naštěstí akorát není díra, tak tady je to jenom prostě ten odlom. Díra v materiálu se tentokrát nekoná, což je dobře. Tak tady jsme na tom jak, tady jsme na tom úplně stejně. Takže taky jenom zarovnáme. Tady to jde trošku hůř. Tady zase na rozdíl od toho haše, to D'Agostini má ten plast tvrdý, takže jeho opracování je trošku komplikovanější agenda. Tak, ale říkám, aspoň tam nevylámali díry. Nic moc hezkýho to není, samozřejmě, ale člověk musí pracovat s tím, co má. No, tak tady to vypadá blbě. Tady díra vylomená je. S tímhle nedělám vůbec nic, protože tam byl jako krásný rámeček. Tam byl odlisovaný rámeček a ten teda vylomili. S tím neděláme nic. Tady ho vylomili taky, jo. To má krásně vylisovaný rámeček a u něho samozřejmě ho přitom, jak to odinstalovávají, tak ho vyrvou. No, tak ho aspoň tou barvou trošku vylepšíme. Ono to stejně nějak jako moc jako nejde. Tak, ok. Prostě udělali jsme, co jsme mohli. Tak, teď si odstříháme ty odrazky. Uvidíme, jak to potom odstřihu bude vypadat, jestli tam ta barva zůstane, tak já se pokusím udělat ten střih co nejjemnější. Jo. Aby na co nejmenší jako ploše stříhat. Běž do prdele. Tak. Samozřejmě taky to musím trošku zaříznout. Taky tam zůstal otřep, který mi pak bude bránit, aby to vlezlo do rámečku. Ono to do toho rámečku se to zková, případně se to dá zatřít, protože teď samozřejmě už tím odříznutím člověk jako trošku vleze do té nenabarvené části. Tak tady ta je lepší, ta je dobrá, tady ta na té toho zůstalo trošku víc. Tak, OK, takže máme chystáno. Tak pojďme na to. Tak, tady ten jsme lakovali první. Ten už bude zaschlej. Aspoň teda doufám. Tak, ono by to teďka chtělo trošku jako nechat v klidu. Jenže. To znamená teďka to nechat bejt a vrátit se k tomu za nějakou dobu. Což teda asi nechám, protože to nemá smysl to poškodit. Tak po nucené přestávce se k tomu vracím. Takže teď už teda sestavím ty jednotlivý kousky. Takže napřed teda tady máme tady ty odrazky. Já budu mluvit, to je tak s chlapama vždycky, jak člověk nad něčím přemýšlí, tak není schopen se vyžvejknout, protože mu ty myšlenky chodí o jinudy. Takže jo, takže tam jsou takové drážky, které to vymezují.
Takže tohle bude jedna, tohle druhá, jo, to tam, to, no, to tam pěkně do sebe zapadá, jo, a to je pěkný. Tím pádem ani nevadí, že jsou tam takový jako, akorát co teda vadí, tak tady koukám ještě, tady v tom rámečku je teda vevnitř takový nálitek, který potom samozřejmě, když se tam vloží ta odrazka, tak už to vidět je, protože to začne být v určité odrazce transparentní, tak ho ještě tady dorovnáme do čistého stavu, ale vložit se to tam teda dá hezky, musím říct, to zase jako spokojenost, to zase musím v tomhle ohledu to Diagostiny pochválit, jo, jako občas to stojí jako za prd, ale protože stavím i hašet. Včera jsem tady strašně zuřil nad špatnými díly Lady Nivy, tak musím říct, že to Diagostiny má ty díly v úplně jiné kvalitě. A že to má takový celý hračkový, tyhle ty Diagostiny jako prostě mají ty věci prostě pěkný. Tak, takový fakt jako jsou propracovaný. Akorát teď to tam, předtím to tam sedlo úplně jako luxusně. Teď se mi to jako nepodařilo, že bych to měl stranově otočený, to se mi nezdá. Jako možný je všechno. Takže na tom ještě trošku jako zamakám. Ona je tady jakoby jedna drážka a druhá drážka. Jo, teď to tam zajelo skoro samo. Tak. Zase jako člověk nemůže používat žádné násilí, ale už je to dobrý, už je to v rovině. Tak, teď vezmeme tu druhou. Podíváme se, jak ten rámeček vypadá. Taky, tam má trošinku. Úplně jako takový jako chloupeček, ale ono potom, ta odrazka je hodně tmavá. A ono to v tom světlým je to hodně vidět. Když ten stříbrný rámeček jde do té tmavé odrazky. A to jsou takový drobolinký věci, které ale hodně udělají na té estetice. Tak. Takže úplně stejně. Já si myslím, že to nedá stranově otočit, ale jedna věc je něco myslet, jo. Druhá věc je něco vědět, že? Tak, ale jo, dá se to stranově otočit. Tak, takže takhle to taky není úplně to pravý ořechový, takže ji otočíme. Tak ji otočíme stranově, jsem ji vyklepal takhle, tak ji dáme takhle. No má totiž na jedné straně jako zámeček. Tak jo, teď tam v podstatě spadla sama. To tam musí prostě lehce, volně. Ano, a taky to tam musí trošku držet. To si vždycky člověk jako vyhraje s takovýma věcma. Takhle ta je taková jako zapuštěná. Tak je zapuštěná. Dobrý, jo, takže teď máme nainstalovaný. Ježišmarja, protože já jsem takový perfekcionista, abych se zdržoval takovýmhle chujovinama furt. Tak, teď ji nainstalujeme na autíno. Pocenem, kde mám zase ten hadr. Ty vole, super debil. Já jsem si ho pověsil sem na židlu. Tak. Jo, takže pěkně autíčko musí být naleštěný. Tak, no a stranově jsou jedno, protože vždycky, aha, tady, ale tady ta v tom vůbec nedrží. Tak to mě úplně jako nebaví, protože aby se mi to z toho furt vysypávalo, to tam teda dáme takhle. Tady to je zajímavá. Tady ta buď se vysypává,
Nebo tam nejde nacpat. A proč? Ne, tohle není ta dobrá cesta. Musí být opačně. Tak, říkám, ona tam jde v podstatě sama. On ji přimáčkne. Ono to je skoro neznatelný, ale je to stranově rozlišený. A teda ty další fousy musí jít nahoru nebo dolů. Teď se musím podívat. To neudělám špatně, protože to jsou takové věci. Ty další fousy jdou nahoru. Jo? Ten další fous jde pod světlo. Takže tak. Teďka to tam musíme přimáčknout. Tak, pozor. A jde to špatně? Nebo dobře? Tak nějak jako střídavě oblačno. Ani špatně, ani dobře. Jsou tam takový kolíčky. Já do toho radši tlačím přes hadru, protože já už to vidím, tam to nebude držet, protože tady ty zámečky, se mi to furt vysypává, tady ten zámek, který tady je, ten je jako nad normu. Tak, za prvé, tam jsou takový barevný, teda od takový chloupky barvy. To není barva, tam jsou ty, tam jsou takový ty, jak to vyvrtávali, tak jsou tam takový ty, špuny. A ještě ke všemu to brání tomu zámečku, aby se tam zamknul, protože je to tady moc, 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 tak ho trošku ten jeden odpreparujem. Jo. Tady tomu pomůžem, protože tady na té straně nejde. Tady mu trošku ta špona ho tam brzdí. Tak. A ono by to potom jako mohlo odpadávat, že? A to není ono, ale tak to musím přitlačit, protože ta odrazka tam lítá volně. To se mi teda úplně nelíbí. A tady to máme danou dobře a ta tam drží pěkně. A tady tam nedrží. Nejenom, že nedrží na autě, ale ani odrazka nedrží v té objímce. Tak to je sice jako hezký, ale halt prostě musíme použít takovou tu klasickou metodu. Musíme trošku použít násilí. Já zvědomím, že ji vkládám opačně, to dělám, protože potřebuju, aby tam držela. Protože jinak ona tam se bude pohybovat v tom prostoru a to není dobře. Ona se nesmí pohybovat. Ona je to tvrdý. Tak, uvidíme, co to udělá teď. To je taky taková práce. Člověk čeká, že to tam zapadne samo. Ono nejenom, že to tam nezapadá. Ono to tam ani nechce držet na tom autě. Bych to tam nerad lepil opět. No to nejde, že bych to neuměl nalepit, ale úplně blbě. Ta tam vůbec nejde. Tady tato odrazka tam nepasuje. Nic. Tak prostě musíme jít tak, jak se říká, na dobrotu, protože ona jinak tím, že má ten přesah ven, tak odtlačuje tu objímku. Takováhle jednoduchá blbina a jaký to dělá trouble. Tak. Člověk by řekl, že to dodělá raz, dva, že to tam jenom zašoupne, ale ne. Jakmile se někam něco zatlačuje, na zámek. A není to jako šroubovací, tak je vždycky s tím problém. Vždycky. To je logika věci. Tak a teď uvidíme, co bude říkat tady ta druhá. Tak, jak ta půjde? Tak dírky jsou přístupný. Tak opět. Opět za pět. Tak, třeba půjde líp. Vždycky to tak bývá, že když jde jedna strana blbě, druhá jde dobře.
Tak ta druhá pro jistotu nejde vůbec. Jo? Tak. Opět budu tlačit přes hadr, abych nepoškodil to, ale tato aspoň dobře sedla. Šla blbě, ale sedla jak prdel na hrnec. Ta tam drží krásně. Tak, abych jako to neprolomil. A ta tam drží krásně. Ta levá je taková odchlípená trošku. Protože ta špona, kterou samozřejmě mám strašně malý možnosti odstranit. Ale odstranit budu muset, protože ona brání tomu, aby to dosedlo až k té karoserii. No, je pořád takovýhle mrzení. Tady zrovna v tom falcu, kam si to musí sednout, tak je špona. Což je úplně špatně, tak už jsem ho strhnul. A za zon člověk tam nemůže moc jako ničím ostrým do toho rejpat, aby to tady nepoškodil, tak už to je lepší. Není to dokonalý, ta pravá strana je daleko, daleko jako lepší, ale není to jako ani špatně. Jo? Tak. Takže ještě trošku, říkám, on to člověk zase toto nemůže úplně tak jako rvát, aby to nerozlomil. Jsou to plastové díly, ten plast má svoji určitou schopnost něco vydržet, ale není nekonečná. Tak, takže tím pádem my máme. Teďka teda složíme ty světlomety, které teda se taky jenom vlastně zasunují. Tak ukažte. No, oni tím, jak je to takový jako titěrný, tak bude rozlišený levý, pravý? Ne. Jsou to oba dílce jsou stejný. Takže složí se to vlastně jednoduše. Jednoduše to vypadá. Napřed máme, co? Napřed máme, jo, tak tady tohle, aha. Tak ještě tady musíme trošku udělat kosmetické úpravy, protože opět tady máme, toho jsem si nevšiml, tady máme věci, které, když tam ponecháme, tak nám budou, tady máme vyhazováky, nálitky, ty budou dát problém, budou bránit vstupu toho krycího sklíčka do toho prostoru, takže musí se to, jak se to musí. Takhle a do tohohle zaklesnout s tím, že blinker bude nahoře. Jo, tady je to trošičku špatně. Není to špatně, je to dobře, ale tady v té dráze mám právě výlom, který mě bude způsobovat potíž s instalací, tak musím trošku seškrábnout. Tak, jasno, už je to asi jasnější. Jo, takhle to tam zasunu. To musí dojít až na to. Jo, musí to dojít až na doraz. A teďka blinkrem nahoru, tady do toho korpusu a tady těma dvoma tyčinkama do toho korpusu. A teď opatrně, protože to je přesně opět ta věc, kde by se to mohlo rádo rozlomit. Tady je spíš ten problém, že tady má ten kolík a opět tady budu muset uříznout kousíček toho zámečku. A ještě tady, protože on tam nejde až do dna, to je první věc, takže opět tady
se mi ten zámek nepodaří tam celý zasunout. To ani ho není potřeba, tady je spíš problém ten trošku, když to vidím zase, že tady, no to je na prd. Takže opět druhý díl a opět to konec, protože budu muset opět tady barvit, protože tady jak odlomili ty světla, ty sklíčka, tak já jsem si myslel, že to zůstane pod tím rámečkem, ale nezůstane. Přesně tady ta plocha, která je odlomená, tím pádem je matná, tak je pohledová. Bohužel. Bohužel. Takže musíme toho nechat teďka a opět to tady srovnat a vzít teda tu červenou a domalovat to, protože zrovna na ty světla, na ty jsem absolutně jako pako. A nechci je mít takhle nehezký. No, tak ono to není nic proti ničemu. To jsou takové jako rychlé operace. To jsou fakt jenom tady takové jako ďupky. Jo. To je prostě spíš o tom, že člověka to rozčiluje, že ho to zdržuje. To na tom není jako, to není složitá věc. Ale zdržuje to. A to otravuje. Tak a to bude raz, dva, protože toto jsou fakt jenom ďubky. Tam jsou opravdu jenom absolutní ďubinky. Tam to jsou jenom takový, jenom to zaťupnu. Jenom to zaťupnu, aby to tam nebylo vidět. Jo, což znamená, že to se ani s tím člověk nemusí nějak moc jako tady tejrat. To se jenom takhle tady zatře to, co jsem se říz. Protože to by nebylo hezký. To by prostě bylo vidět v té hraně. Tak a je to. Je to. Tak to bylo hotový, rychlý. Teď mě to zase bude zdržovat samozřejmě. Protože co jiného, že? Zase to každá barva vždycky musí uschnout. Tady koukám, že tady se dostal do toho zámku kousek barvy, které mě tady bude způsobovat, že se mi k tomu bude to víčko přilepovat. Tak když už jsme u toho, tak se toho zbavíme. Hop. Ať se mi to nalepí k tomu. Vrchlíku. Tak jsem si tím lehce zašpinil ten skalpel. Tak ho ještě vyčistíme. Jo, super. Ještě bych si mohl vylit kafe do pracovní plochy. To je vždycky radost, to člověk taky občas udělá. Tak, pojď ty nástroj chirurgický. Fajně si tím neodřežu ten štětec. Asi ne. Tak, štětce jsou takový houževnatý. Ty ostry nástroje po nich spíš si ždějí, než cokoliv jiného. Tak, jo, takže tím jsme to vyhráli. Aspoň doufám. No. A my můžeme teda zatím chvilenku to tady nechat sušit. Škoda, že jsem to si toho nevšiml dřív. Jsem ty 2 hodiny, co jsem tady blouznil, tak jsem mohl jsem už se tady, si tady hrát tady s tím. A stejně teďka musíme dělat elektrický dráty. Tak jdeme na ně. Já jsem nikdy nepochopil jedinou věc, proč oni ty dráty označí písmenkama a v návodech pak píšou 36F, 36J a 36H. A tady to napíšou 36F, 36H, 36J, ale dají tam kódy, proč do toho návodu nemůžou napsat drát G, E, na co to tam máme, na co to tam je. Tak nic, takže má to být
se žlutým světlem, ono už jich ze stoly naštěstí není, no, takže se žlutou ledkou a šedočervený, jo, tak to je to Gčko, to je ten levej, jo. Já jsem to ještě speciálně z toho neodstraňoval, tyhle ty nápisy, abych věděl, co je co. Stejně to můžu dát dopryč. Tak, takže toto je levej, jo. Pak tady máme modrej s červeným, to je tady ten, takže jeden červený, druhý červený, to je to Dčko, to je ta rozdvojka. Taky si někdy připadáte jak u idiotu tady s takovou věcí. Tak to je do zadních světel. A pak je tady nějaký třetí a ten je jako jaký. No to je jako to je ten druhý blinker, to je jako jasný, ale není vidět, jaký to je, to černo šedé. No tak ono už nám stejně z jakovýho nezbylo, jo, protože tady už je potom nějaký spínač do dveří, jinak už jsou všechny dráty nainstalovaný, ale fakt to člověka jako pobaví, jo. Tak naštěstí už je bereme všechny, takže je úplně uřitě, jaký je tam číslováním. Tak je máme. No, a teď je musíme protáhnout do auta. Oni teda říkají, že máme napřed nainstalovat tady do toho. To mě se tak asi úplně jako nelíbí, protože nejradši bych to asi nainstaloval do auta a potom bych to tady do toho zatlačoval, protože to je takový jako nevím, no zase tam v tom autě nebude držet, že jo, takže je to ve své podstatě úplně jedno, jo, takže jdeme na to, takže tak jo, tak světlo, no to zase ta barva schne jako kosmickou rychlostí, takže tady ty tamjácky barvy jsou na to fakt jako hodně dobře udělaný. Tak ale já se zbavím teda tady toho zámečku, protože to se mě tam jako neléví. To je takový jakože to kvůli tomu nejde do toho světla. Aspoň trošku ho člověk musí srazit. On se totiž zhrne. On pak do toho světla nezaleze. To není úplně jako ono, že jo? Tak, kde jsme měli to zalakovaný. Tak. Takže ještě jednou. Musí to jít nahoru. Tohle toto se přetáhne přes onii. Tak to je stranově asi jedno, jak? Jo. A teď se to vloží tady do toho korpusu. Což teď to mám jako blbě. Nebo dobře. Blbě. To točím furt jak debil, nebo pak. Tak. Takhle. Jo. Teď už to zalezlo. Tohle leze ven. Tomuhle se tam nechce, takže zase ještě tady ta objímka se musí zatáhnout do těch zatlačit tady do těch západek, tak jo, je to tam, je, dobře, úplně si to tam nesedlo dobře, moment. Ještě je to jakési voláké čudné. Ještě to rozdělám jednou. Není to úplně. Sakra. To zase nejde od sebe. Radši si to vyzkouším na nečisto. Bez toho krytu. Mhm. No tak, pojď ven. Je to takový jakýsi... Myslím si, že nejsou stranově jako rozlišený, ale chce to asi napřed to vyzkoušet tady, jestli to tam jde do sebe. Tak, no, tady je trošičku jakoby
problém, už to vidím taky. To stejný. Ty zámky trošku jako kladou odpor. Jo. Tak možná. Možná. Bych je trošku zkrátil. Protože jinak mě to odtlačuje od toho, takže trošku jim uberu. Milimetr jim uberu. Jo. Což samozřejmě děkuju. Jsem se zase tady tu barvu rozmačkal. Sice schne rychle, ale zase evidentně ne tak rychle. Jak jsem chtěl, aby schla. Ne tak, aby se potom dalo do ní zatlačit vahou dospělého mužského těla. A už mě to začíná líst na nervy. Tak, takže vezmu tu druhou. No, je to taky samozřejmě daný tím, že on tam je to takový hrubý, takže tak, ale znovu, je to nějak stranově řešený, jsou stejně velký ty kusy, takže ono to je totiž možná tím, že to možná člověk točí blbě, jako jo. Tak, on tady musí projít takhle pěkně těma dírečkama. Tady jako člověk si s tím teda jako dá starost. Vypadá to tak jednoduše. Ano, on má takový určitý konus, určitý sklon. Jo, tak musíte vychytat ten sklon. Tady ten rámeček musí mít to sklo. Teď je to vidět, má takovýhle mírný sklon dolů. A ten rámeček musí mít taky ten sklon dolů, nesmíte ho mít naopak. Tak. Jak říkám, já jsem ho trošku se mu ubral, protože on dost jako se zvedal. Tak, to se musí složit úplně jako na dicht. Takhle. A mu se tam úplně nechce do těch díreček. No, takže on tam má taky ty zámečky. To je blbeček. A ono se na to nedá moc tlačit, protože je to strašně jemný. By to člověk jako neroztrhl. Takže tak spíš, no to je úplně blbě. No už to vidím, proč to tam nesedne. Tak to je, už je jasno. Takže to budu po páté teďka rozdělávat nechtama. Tak, už je to jasný. Už to vidím. On ten zámek totiž tady, to je ono. Ten zámek nedovolí, aby to tam zajelo. Protože on je, že problém není v délce, problém je v šířce. Opět se stává to, co se stává těhle, on když ho zhrábne, ten těsnící zámek, tak on se přes něho nedokáže přitlačit, protože on ten zámek zhrne k té straně a on tam vytvoří přesně tu bariéru, která nedovolí tomu dílu, aby přilehl až k té hraně a on zůstane odchlípený. Tak a blbě se to dělá, protože je to strašně tenký. Tak teď už to prostě musí jít, protože už jsme, teď mi zůstal nějaký kousek plastu vevnitř, tak ho musím vytáhnout. Pojď. No je to, už je venku. Ty brďo, to je prostě, to je věc. Takže teď musím zase vychytat ten sklon, teď bych ho měl opačně. Tak, teď ho mám dobře nasklonovaný, tak, jo. A teď ho tam musím narvat.
teď už to musí jít, protože teďka už jsem se zbavil těch plastových zámků. To je pěkný. Nebo je to spíš nepěkný. Teď zacvaklo. Cvak. Teď je to bylo ono. Ještě druhá strana. Cvak. Teď tam vlez. Jo, protože podmínkou, aby to fungovalo, bylo, že jsem se musel zbavit toho přebytečného plastu, který způsoboval, že se to nedalo zaklapnout tady v těchto pozicích do roviny. Tak, teď už drží jak židovská víra, super. No ale bohužel ty skla jsou tady teda neskla, ty světla jsou tady popiplaný, protože tady byly ty odtoky a je to tam vidět, tady byly ty výlomy, což mě na těch světlech strašně sere, protože toto je přesně ten filigránský detail, který já miluju. Tak, no a milovat já můžu, co chceš, že? Tak, a teďka, ten horní, to znamená, teď se bavíme o tomhletom rohu, jo? O tom levém. Protože když to otočím, jasně, jak mám levej roh, takže do blinkru, dám blinker, jasně, tak tady není jako co řešit, že jo, to je samozřejmě, že do blinkru dám blinker, nebo dávat do blinkru asi tu červenou věc, tak teď to tam musím opět nějak, ty vole, to úplně člověka bolí, jako jo, protože to tam prostě vůbec nejde, no, jak to tam dostat, jako. Aby to člověk zase nepoškodil, jo, to jsou ty plasty, to je tak samosvorný všechno. No, to musím pinzetou, zase nějak opatrně, kterou nemůžu zase najít. Skryla za kafe, zase bude video, vole, dlouhý, jak prase, protože všecko jde tak jako pomalu a blbě. Tak. Protože to se tam musí dostat celý, stejně je to špatně, jako, úplně to tam jako není. Tak, druhá žárovka, tam musí jít ta modrá. Logicky. Teda respektive samozřejmě červená. Tak, aby mě ten další červený zůstal venku. Tak, uvidíme, jak se bude dařit té červené. Tak to tam šla o poznání jako lépe. Oproti teda té, kterou v životě nikdo nevyndá, tu žlutou. To už se dá jedně vytlačit z druhé strany. Což asi teda ještě udělám. No to prostě není to dobře, jo. To zase jako člověk tam nemůže to tam jako dát takhle jako brutálně násilím, aby to už pak nikdy nevyndal. Poletku. Ty vole. To je krutej osud, jako jo. Protože teďka tam ta letka je prostě blbě. To neměl tak do toho zatlačovat. No a už jsem takhle to vyndával z blinkru z předního. Když jsem... Ty vole. Jo, tak. Jsem udělal teďka díru větší. Au, i do ruky. Tak to prostě musím tam dát jinak, jo. To tak to tam nemůžu dát tak, že jako to tam zatluču kladivem. Tak. Takže přece jenom je asi lepší napřed si tam napárat ty dráty. To musím trošku... To je nepříjemné, nepříjemná práce. Já trošku asi zvětším tu díru. Jako špatná práce, jo, kde člověk musí používat násilí. Jo, to je špatně. Špatně. Ty věci musí bez násilí. Bez násilí.
No. To jde hrozně, hrozně zlé do toho, hrozně zlé. Trošku to vysoustružím. Skalpelem. Věci nesmít. Násilím. Je co jde násilím, tak jde jenom jednou. Nemá to opakovací frekvenci, jako jo. To tam narve člověk jednou a už nikdy. Jo, takže si tady s tím trošku pohraju. V té díře prostě jsou nějaký věci, které úplně nechci, aby tam byly. Tak. Já mám takový pilník. Kruhovej. Tak. Jo. Tak, teď je to tam. Takže to tam musí dojít jako až na doraz, že jo? Ta žárovička. A tam nemůže zůstat viset v luftě, protože když tam bude viset v luftě, tak ona potřebuje dojít až do toho světla. Tak, teď je tam. Tak teď to teda můžeme znovu složit. Olala. Tak po 15. Tak. Zase, aby to zaklaplo. Tak. Tak koukám, že světla, na který jsem se tak strašně těšil, tak mi dávají pěkný CRS. Tak. Hlavně by se to nerozložilo, aby se to neroztrhlo. Ale já jsem říkal, už jsou zaklapnutý, jsou. Tak. OK. No. Teď je. Tam musím vrazit do té kastle. A se asi půjdu jako jedno po druhým. Jsou pěkné události. To vypadalo, jak to bude lehký. A není to vůbec lehký. Je to docela je to kauza. Tak. Se těšil, jak to tam nabouchám. Takže teď je musím strčit do kastle, samozřejmě. Tak tam postupně jako projdeme, postupně to tam zašijeme. Tak. To jsou teda legrácky. A vidím, že teda blinker nahoru. Tak. Což mi přijde nějaký prapodivný, protože u blinkru je trn. Ukazuji, že blinker má být nahoře, což jako dává smysl. Akorát, že u blinkeru je... Jo, tam je díra, už to vidím. Ona není vidět, téhleté pozice. Takže tady se musím trefit do díry. A dole se to přišroubuje. Takže ono je to už... Samo o sobě jako takový dobrý, že to tam drží. Tak jedno světlo bychom měli. Tak s obrovskýma trablema. Teď musíme tam nainstalovat to druhý. Což bude taky kekel. Protože teď už tam budu muset připojit tu brzdovku. Když už tady to jedno mám, že jo? Což jako znamená... Co to znamená? Tak, že musím zase vyzkoušet, takže ta brzda jde do té dolní dírky. Tak už teď to vidím, že ta dolní dírka už teď je opět jako špatně průchodná.
Tak si už rovnou si vytentuju. Trošku pozvětšuju, protože to už nechci po druhý zažít, takže vyzkouším. Jo, dobrý. Je tam. Tak. Jasně. Teď to zase budu vytlačovat, ale to si vyndám. Au, tyhle, to je tak blbě. Mhm. Myslím se, tím docela řízl. Je to možné? No, to jisté. Jsem si musel to. To tady zahříznou, že se trošku jako seří z kůži, z bříška. A to znamená co? Že to, jsem si myslel, že se pořezala té od barvy. Tak, teď teda musím ještě si tady vyhrát s tímhletím. Jo, to je prostě, to je nebezpečná věc, tohle, toto. Toto není úplně jako dobře. Tohle musím ty dírky trošku pozvětšovat. No to tady mám takhle ten klacek, protože tak, aby šli zasunout, tak dobrý, tak šli, ok, už ho tam nechám, nebo se s tím tady tejrat, tak, teď jsme říkali, že tady ty zámečky dělají bordel, tak rovnou se zbavím zámečku. Protože to bude úplně stejná kauza. On tam zůstane samozřejmě na té druhé straně, že? To úplně stačí. To je pak jako strašně široký a... To je věcička, že? Dneska je to teda náročný. Tak. Notovka. By to mělo frčet. No. Takže teď to složím. Jenom si vyzkouším, že to jde do sebe. Jo, jde to. Tak. Oni ty plasty jsou jako strašně jako samosvorný. Tak, že prostě drhnou u sebe, že jo, brutálně. Tak, opět. Musím vychytat ten spád, protože on je lehce naspádovaný, ten rámeček, to už jsme si řekli. Myslím naspádovaný, ne naspídovaný, jo, to je úplně něco jiného. Tak, teď ho zavřu, opět. Jo. Tady už nám to jde líp, až už víme jak na to. Už máme know-how a už máme know-how a ovládáme workflow, což je prostě obrovská výhoda, takže to druhé světlo už nám šlo podstatně rychleji, protože už víme, kudy do něho. Tak, úplně stejně, teď ho protáhnu tady tou haubnou. Akorát bych si potřeboval ještě nainstalovat i tu brzdu. Akorát musím přes tuhle tu děuru, že jo? To je logický. Tak. Takže si to hodím do toho korpusu. Jo. Hodím tam i blinker, protože samozřejmě teď jsme to tady zkoušeli, co to umí. Tak. Je tam na doraz? Je nebo není? Je. Teď je na dorazu. Obě. A teď to zatlačím do karoserie. Tak, je tam. Tak, obě. Světla máme nainstalovaný. Teď si je můžeme konečně přišroubovat a vyrazit k finále. Tak.
Takže teď je dvěma KM-kama je přišroubujeme. Tu bude pěkný hnus, protože takovýhle dvě obrovský černý mrchy budeme rvát tady zezadu do těch světel. No a tak jako chápu to, já, oni by tam drželi aj tak, ale bez toho už to bude aj vypadat škaredě, protože tam jsou na to udělané stavební otvory. Takže beru KM-ka dvě, to je teda na tenkej šroubovák, to je hodně, hodně malý. Aspoň, že tam nedali nějakýho hnusného obra. Takže první. Zatáhnu opatrně, to tady neprolomím, protože tady zas nějaký velký námahy tam na to nebudou a musí to držet, ale ne, nebudeme na to věšet traverzu. Takže dobře, ještě dvakrát mi to může spadnout a můžu dělat furt dokola. Tak, šup. Takže pěkně opatrně, tenkým šroubovákem šroubuju. Tak, je tam. Tak. Světýlka máme. Jo. Tady ještě vidím, tady ještě taky je kousíček toho, co nemusím. Znamená takového toho otřepu. Říkám, to bych nebyl já, abych se s tím tady netejral. Tak si to ještě tady dočistím. Tak. Je to dobrý. Je to dobrý. Tak jo. Taký chlup. Tak. Jo. Tak, světla máme nainstalovaný. No a závěr patří mistrům. Teď už jenom je uvážeme. Nám tady ukazují, že to máme přilepit, ať nám to tady nebloncá. Nám to asi ani úplně nevadí, ale dobře, dobře. Když teda jinak nedáte, tak to tady přidrátujeme. Tak. Jde jenom o to, ať se tady nepohybují, tak oni se tady musí trošku vohnout ty konektory. Tak a jako poslední krok montáže těch zadních světel máme umístění těch kabelů, těch vodičů, protože tady máme v návodu přesně vyspecifikováno, jak mají opouštět ten prostor. Což je samozřejmě logický, protože my to potom budeme muset někam připojit. Takže hlavně, to je blbý slovo, ale ten kabel, ten hlavní vodič, ten musíme poskládat sem pod tu zadní hranu té kapoty, nebo respektive toho zadního čela, ale pod kapotu, protože předpokládám, že ten kufrový prostor bude bez nějakého dalšího tapeciringu, takže aby to nebylo vidět, takže ten musíme složit sem pod tu hranu, tady si ho takhle jako pěkně založíme. No a tenhle ten vodič musí opouštět ten prostor tímto směrem, protože se bude připojovat někam, a tyhle dva vodiče potom tímto směrem. Takže první, co musíme udělat, si musíme založit tady ty konektory, aby vůbec jako nám to nějakým způsobem odcházelo tak, jak má. No a máme tady na to tu sadu těch naprosto nevhodných lepících pásek, protože to prostě špatně drží, tak to tam přilepíme. Takhle tímto stylem, podle tohoto schématu, musíme ty dráty upravit. Takže já si to tak nějak musím tady k sobě otočit, abych na to dosáhl.
No, takže napřed umístíme tady ten bílo-černý. Ten půjde nejjednodušeji. Tak ten musí takhle přímo jako nahoru. Tak ho tady trošku otočíme, protože on je opět teda jako překřížený. A zase by člověk potřeboval o ruku navíc, protože musí držet drát a lepit si pásku a. Ještě se ten drát samozřejmě se celý jako hýbe, to je normální, ale tak to je jako to je taková zrovna jednoduchá operace. Takže zafixujeme a tenhle ten drát nám jde tam, kam má. Tak, ono to samozřejmě trošku jako tady klade odpor, protože je to pružný, že, ty dráty. Tak, takže ten máme vyvedený tam, kam máme. Tak, teď tedy uděláme tu druhou stranu. Věnujte tomu nějakou pečlivost, protože ty dráty potom dokážou člověka velice jako zas opět, to je vždycky jak na potvoru, ty dráty jsou vždycky, nevím proč, ale vždycky jsou jako otočený. No, prostě jak to bylo poskládané v té krabici. Tak, takže možná asi spíš jako nalepím samostatně. Takže teďka ten druhý drát, říkám, věnujte tomu pozornost, kterou si to zaslouží, protože ve chvíli, kdy to pak nebudete mít dobře umístěný, tak vás to vypeče při té finální agendě, když budete mít tu svatbu podvozku s karoserií, protože ty dráty tam se potom musí instalovat docela přesně a dělá to dost jako problém, když to člověk nejsem schopen trefit tam rovně. Tak ještě jednou. Tak, takže opět takhle, takže mám teďka ten, tady ten brzdovej, ne, to je blinkrovej, tak, brzdovej je tenhle, tak ho dám hnedka vedle, tak. Když si nepohrajete s těma drátama teď, tak jak říkám, budete s nimi mít potom problém při té finální montáži a to jako člověk taky jako úplně nechce, jo, takže teďka dám ještě ten druhej. Tak. Takže máme je usazený v oba a tady, protože ty dráty kladou docela odpor, tak tady bych se vůbec jako nebál tohoto přilepit pořádně. Klidně si tam, jak to mám já, dejte ty nálepky takhle přes sebe dvě, to je úplně jedno. Hlavně, aby to drželo. Tak, takže takhle máme zafixovaný tady ty dráty, co jdou ven na ten bok. Tak a teďka musíme ještě fixnout ty dráty, co jdou tady pod tím kufrovým rantlem. Tak, to nebude tak jednoduchý, protože a oni už jako teď se hodně držejí sami tím, že jsou strčený. Tady jsou objímky na šrouby, tak já myslím, že to nebude úplně jako žádná hruza, protože podle mě to tam stačí přichytit na jednom místě, protože tady je takovej výstupek na to osvětlení SPZky a k němu, když to člověk takhle jako přilepí, tak to jde blbě, protože tam je strašně málo místa na to, aby se to chytlo někde na té druhé straně. Takže zkusíme druhý pokus. Tam je taková rinka, tak my to dáme do té rinky. Tak tam je tam jakoby drážka. Když to člověk chytne do té drážky, tak to naopak jde velmi dobře. Tak, v té drážce se to pěkně sková. Takže ten kritický bod je tady. Tady, když vychytáte tu drážku,
tak už vám to tam bude držet úplně parádně samo, protože zbytek schováte tady za ty montážní náplatky a nemusíte řešit vedení toho drátu. Jo? Takže takhle musí vypadat ten výstup těch elektrických vodičů z auta vzadu, jo? Tady na té vlastně pravé straně, když orientujeme auto správně, máte jeden drát černobílý a na té levé máte šedočervený a černomodrý a to vedení spojovací tady pěkně pod tou hranou. Tak, to je z dílu 97 všechno. Já vám děkuju za pozornost a příště u oktávky zase. Ahoj!